Na tohle video, tak s největší pravděpodobností tě teď opustila holka. O tom, proč tě nechala, jsem natočil už video a dole ve videu v poznámkách ti nechávám odkaz na něj. Ale v dnešním videu si povíme, jakým způsobem vrátit svoji ex-přítelkyni zpátky. Jak zařídit, že neuděláš stejné chyby ve vztahu a jak zařídit, aby ten vztah mohl opravdu začít úplně od začátku a s mnohem lepším nádechem a s mnohem, jde to vůbec říct, s mnohem lepším nádechem a mnohem lepším, teď není to správné slovo, zkrátka začít úplně od znova a mnohem lépe. Pánové, nebudeme to zdržovat, protože zřejmě dneska jsem opravdu dobře rozmluvený. A už žádné zdržování, jdeme na to. Za prvé, přijmi ten fakt, že tě holka nechala a dej jí od sebe pauzu. Tohle si určitě ode mě slyšet nechtěl, ale není zapotřebí po rozchodu neustále holce psát nebo volat, jak bez ní nemůžete žít a že to, co jste udělal, byla ta největší chyba nebo to, že vás nechala, je pro vás ta nejhorší věc na tomhle světě. Pokud se dívka na tebe naštvala a kvůli tomu jste se rozešli, musíš jí dát ten čas. Musíš jí dát ten čas, aby ona mohla schladnout a aby mohla s tebou opravdu začít komunikovat vlastně od nuly. Ale o tom se budeme bavit až v dalších bodech, takže pokračujeme. Za druhé, mezi tím, jak budeš dávat holce od sebe pauzu, pracuj sám na sobě. Analyzuj to, proč tě nechala. Bylo to snad kvůli něčemu, co souvisí s tvým vnějškem, nebo to bylo něco, co souvisí zase s tvým vnitřním nastavením. Zkrátka přijď na to, co bylo tím hlavním důvodem vašeho rozchodu. A v ten moment, kdy na to přijdeš, tak to pošli do háje zeleného. Začni pracovat na svým sebevědomí, měj kolem sebe dostatek holek. Zkrátka a jednoduše nezapomeň po rozchodu žít. Jenom v tenhle moment můžeš být otevřený novým příležitostem, jenom v tenhle moment ty se začneš opravdu vnitřně změnit a jenom v tenhle moment začneš být novým člověkem. A navíc nikdy nevíš, kdy v momentě, kdy pracuješ sám na sobě, tě to může přivést k nějakým novým věcem, k novým zážitkům, k novým lidem. Čili za druhé, jak jsem říkal, pracuj sám na sobě. Za třetí, probuď v sobě toho alfu. Nejjednodušší způsob, jakým v sobě probudíš alfu, je podívat se na moje videa, kde si věnujeme flirtu, svádění, seznamování a sám pro sebe si najít body, například, který ty splňuješ a na druhou stranu ty, který nesplňuješ. Najít si ty body, které zrovna tobě budou vyhovovat. Najdi si ty body, na kterých ty sám budeš chtít na sobě zapracovat. Najdi ty body, ve kterých ty se budeš cítit nejlépe, protože nejde o to, aby si vzal každý bod z mého videa a začal ho opravdu aplikovat. Jde o to, aby si ty sám pochopil, co z mých videí potřebuješ, co na druhou stranu už nepotřebuješ, co už umíš. Přizpůsobuj všechny informace, které získáváš sám sobě, ale pracuj na sobě jako muž, pracuj na své komunikaci s lidmi, pracuj na seznamování s lidmi, na svém vystupování. Zkrátka, pracuj sám na sobě. Ano, druhý bod je pracuj sám na sobě, třetí bod nám s tím úzce souvisí, protože tím, že budeš pracovat sám na sobě, budeš v sobě budovat toho alfu. Pokud ti náhodou něco ještě chybí v mých videích, můžeš mi napsat na konzultaci, můžeme se dohodnout, probrat, co ti tam chybí, jaký věci by si ty chtěl více v sobě rozvíjet. Jako vždycky, pokud máte zájem o konzultaci, dole ve videu v poznámkách máte všechny kontakty na mě. Za čtvrté, v momentě, kdy už cítíš, že jsi v uvozovkách vyléčený od rozchodu, že už nejsi ten zraněný člověk, který se rozcházel se svojí přítelkyní a plakal v koutě s dudlíkem v puse, tak to nebylo ani vtipný. Tak v ten moment, kdy si to pro sebe uzavřeš, přijď za dívkou a začni s ní úplně od začátku. Flirtuj s ní, seznamuj se s ní, jako kdybyste se vůbec nikdy neznali. Jde o to, že v momentě, kdy si to pro sebe uzavřeš, v momentě, kdy dodržíš všechny tři body, které jsme říkali ve videu, tak přicházíš za dívkou jako úplně nový člověk, jako úplně někdo jiný. Musíš pochopit, že pokud přijdeš za dívkou jako ten člověk, od kterého odešla, tak logicky se k němu nikdy nebude chtít vrátit. A nebo pokud se už k němu vrátí, tak to stejně dlouho nevydrží. Čili ty musíš udělat tu změnu v sobě, ty musíš zapracovat sám na sobě a začít s ní úplně od začátku. Jenom takovým způsobem dokážeš ten vztah začít znovu. Pokud na druhou stranu si třeba za tu dobu neuvědomíš, že chceš něco jiného v životě. Pánové, tohle byly 4 body, které když dodržíte, tak si myslím, že dokážete svoji ex-přítelkyni vrátit zpět.
Děkuji vám za shlédnutí videa, jak jsem říkal, pokud máte zájem o konzultaci, dole ve videu v poznámkách vám nechávám kontakty na mě. Nezapomeňte mě podpořit lajkem, kliknout na odběr, zazvonit na zvoneček, aby vám neuniklo žádný další video a vy jste například nemuseli řešit rozchod, ale jenom jste řešili váš šťastný vztah nebo to velké množství žen, který máte okolo sebe. Děkuji vám za shlédnutí videa, těším se na vás zase příště, zatím ahoj.